Takže, čaute lidi, vítám vás u nového crazy videa. Dneska budeme hrát Tilted ve Fortniteu a budeme hrát challenge. Vlastně budeme hrát o to, kdo bude mít jako poslední 10 výher v Tiltedech, tak bude muset uvádět příští moje video. Takže budu rád ještě, když mi dáte odběr a like. A prostě, kdo mi dá odběr, tak je prostě goat. A už se blížíme k 50 odběratelům, což znamená, že bude že prostě bude soutěž o 1500 V-Bucksů. Takže prostě klikejte odběr, prostě nezajímá mě to. Dejte prostě odběr a můžeme se na to vrhnout. Takže lidi, tohle je první hra. Takže se máte na co těšit, jak tady budu naše kluky z Bohnic budu klepat. Ty tak. No, Buď potichu. Mám cigany a jdem vyklepat ty dva nuby. Tak, jasně. Hej bro. První nubík na mě letí, tam se tady stavit ten nubík. Já jsem úplně locked in. Jestli mě podkopeš, já mám bublinu. Ne. Ale chápej, vy jste úplně kůk, já mám bublinu a stoumím, víš, Olí, to už víš. Vlastně nevíme. Hej. Tam jsi takový šulin hulina. Ale to jsem nechtěl, já jsem chtěl zkusit, co dělá tahle věc, a mám jsem něco začal takhle dělat. Nesnáším. Hej, mám zabít takhle z touhle věcí vrbiče. Hej kámo, tuhle hru chcete počítat, jo? Jasně. Hej bro. Vy to raz teda klepeš. Ty jsi gay. Jo? Jak Blut přežil. Já nevím, já jsem měl tu věc prostě. A ty úplně nepřežiješ. Přežil ten gay. Hej, tohle je mega OP věc. Hej, tohle kdo má, tak je nesmrtelný do mě. Pojď dolů ty. Tak co? Vrbič jedna čárka. Hej, mně se to laglo. What the hell? První hra, ta nikoho nezajímá, druhá hra, ta je moje. Tak pojď. Druhá hra jdu vás zničit. No ty tak. Pojď sem, pinďo. Nejdřív proklepu tady tohle. Pojď sem, kámo. To nebylo o tebe moc. Když ji nemá v realitě, jak to má spolu ve hře ten pinďo. Ale ty něco říkej, prosím tě. Já jsem možná umřel. Dobrý. Klej, co zvete, chlapi. VK vrbič. VK jdu proklepat, prosím vás. To si ubral, kámo. Oh shit. Čumek jsem locked in. Bro. Hej, ty skáčeš jak... Hej, co jsi udělal? Hej, ty jsi takovej... Já po tebe skočím. A mě vyhraje jako lídr mega slavný vrbič, to už víš, ne? Wow, okay. Tohle je napínavý lidi, tohle bude ještě super. Pěkně, prosím, Martin Hrabina. No tak to znamená. Bro, kdyby můj aim nebyl tak tragický, tak jsi mrtvej. Ne, co? Teď jsem měl tu baseballku. Ne, já se budu snažit. No, já vás budu střískat. Hej, vrbič, ty jsi super mimo, ale... Nejsem, ale tak kámo, to by bylo o ničem reálně. Že... Musíme vyhrát jenom... Ne, kámo, vrbič, perfect. Jak se tam děláte, kluci, vy jste úplně šílený. Kámo. Hej, to tam jenom ryby nějaký, kámo. Kámo, hej, to jsem nepočítal hlavně, měl jsem je hrát od znova. Ty jsi chcípnul? No, protože mě vyspavoval. Hej, kde vzal kolik mytik? Hej, more, tady.
Já jsem trochu cool, bratře. Hodně špatný vrbič. Tak to Jo. změnil, tak se nesnaž. Takže kdo vyhraje? Tak uvádí video. Jo, takže Vrbič má 2 viny, já mám 0 a Oli 1. Okay. Pro Windows. Mental. Ok, Kam tě to odpálilo? ok, Jo, Oli, jestli mi ty budeš... Jak jsi fakt teflej. ok. Já jdu se najít vrbiče, kámo. Jenom normální. Rošvěhám ho! Nádhera, a zatancujeme. Já ti jdu proklepat Klobrc. Pojď dolů. Podkopej ho, může se podkopávat. Může se podkopávat. Může. Tak ty jsi dobrý, kámo. Já to podkopal sám. Ještě že tak se nesnaž. No právě tě jdu proklepat vrbič. Co to byl za vtip, kámo? Teď ty... Jdu si pro tebe. Tak pojď. Mento? Hej, tak nezdrhej, ne, vrbič. Zdrháš. Dostal. Hej, kámo, tak vy jste nějak spolu, nebo co? Ne. Nejsme, jenomže tak já jsem tě viděl, že jo, Vrbič zdrhal, tak já jsem musel jít po tobě. No a taky aspoň. Vedle. I skrblíku, nech mě. Kámo, vrbič, ty bote. Hej, to je skrblík. Hej, on má furt ty bouncery, co to je? Hej, on mě mám hitnul, já jsem chtěla full box. Hej, vole. To nejde majte. To je? Hello, Bazo. Takže já. O co jde? Dostal. Hej, kámo, ale tak já nevím, ten můj aim je kámo horší jak... Spamere, Ano. spamere! Spamer jeden. Cože? Ať jde někam, říkám. Ok. Ty zebreš na zónu. Ten nejhorší buk. To by bacha, on tě může podkopat. Nevím. Dělej. Tohle jsem potřeboval. Jdi na něj. Co blud dělá? Ne, já jsem chtěl skočit na ten launchpad. Špatnej, no. Jsi špatnej prostě. No jo, mental. Jste úplně spolu, kámo, nebo? Nejsme. Já jsem si úplně lek, jak na mě začal, jak na mě vyběhnul, jak nějaký čokl, plný mě chtěl sníst. Kámo by tam udělal, kámo, věc, kámo, za kterou bych bez tak dostal ban. Takže čau, to je... He, Sorry, to se vystřihne, se pípne. tak to bylo close, Oli. Hej, máte podobně HP, kluci. Měl jste před chvilkou skoro úplně stejně, bro. Hej, radši byl do battle.
Vy máte stejně výher, ne? Ne, mám jednu. Tak chci, aby vyhrál kámo Toby, aby tě to neposunulo na to, kde jsem já. To by jdi na něj. Zónu, že jo, protože to zónu dává už mega moc. To se No. nestalo, ne? Mm. Hej kámo, ale já se chci... A zrovna jsem na tebe přešel, bro, a ty zrovna spadneš. Jsem buď to poslední, nebo první, tyjo. Já jsem skoro vždycky druhý. To je trochu troll. Tomu, že mám lagu. Oho. Kde je týpek? Ty jsi podkopal? Já vůbec jsi tak špatnej. Fázem, já mu úplně plán. Jo, rozvíj ho, nejvíc. To jsem fišku. No, tak. Nejvíc ho rozvíj. Kdy budeme se ukončit video, prosím. Pozor. Já ho vidím, ale já jsem myslel, že to nestihne, já mám pindě, že je pomalej. Hej! Já mám pláník, čuma jsem mu tohle. Kde je pindě? Ježiš, on je tam. On má snipu, co? Jít si vrbič! To se nestalo! Já se... No. Hej, to bude, že si přijdeš tak, kámo. Tak ale on jenom spamuje, chápeš? Pobijáši. Jo. Jáš. Hej, ale chápeš, víš, jak je těžký hrát proti týpkovi, když jsem v zóně a on jenom spamuje? Hele lidi, co ani napište do komentářů, kdo myslíte, že vyhraje, já si myslím, že to jsem já, že jo. Aha. Ticho, buď vrvič. Já si to taky myslím. No tak nikdo se tě stejně neptal, takže buď ticho. Hej. Vrbič zastaň se nějak. Ty voho, kámo, tak borec to měl. Ej, Dobrý, jsou OK. zpátky, než se vypnul ovladač. Co? Já se nekoukám, co se děje? Ne! To byl já myslel, že to je Toby, kámo, tak já jsem tam kvůli tomu To byl šel. ovladač, kámo. Tak to jsi goat. Jak mám střílet, nebo? Nemusel by. Mám tě nechat, nebo co? Jo, dej ten shockwave. Ty vole, se vezmu si co šedli, tak 400 HP. Můžu kámo úplně ho autímu. Co mě tak? Ne, máš Mega View? Cože? Máš Mega View? Jo, má 400, kámo, třeba. Nemá. Dohromady s míníčka má, kámo, 600. Jdi někam. On tě podkopal. Slyším. OK. On to podkopal celý, mi chceš říct. Ano. Hej kámo, ty gay. Vrbič? Chytej, bráško. Fuj, vrbič si prdů. Jo, budu dělat to, co ty jsi mě teďka říkal. Jo, hnedka, jak se vystaví centimetr, tak... Vrbič, já nevím, kdo tam si dělal úplně rady na hlavu. Petrolejna. Jsem hodný ten gay. Mě pušuje, jak má mě vysprejuje, tak řeknu, že to je nejlepší. Jsem chtěl zkusit nějaký rakeťák. Kde je ten gay nade mnou? Dobrý, to pode mnou. Nespal jsem, jo, klídeček, vrbič, spamuj vrbič, spamuj. Ne, co? Co máš za pumpu? Oliver, když jsi nezabil, kámo. Ty vogy, to je nefe. Já jsem furt druhý, nebo nepočítá, že to bylo offside, kámo, to jak hrál vrbič. Hej, nehrám třeba do 7, víš? Jo, já bych taky šel. Jo, Kámo, já úplně tam jdu tak, aby mě nezabil. I tak mě zabije prostě. Jsem se lekl, že jsem zebnul na fall. Počkej. Hej, vrbič vůbec já nevím, kde seš. Hezky vrbič. Se jdu vyhýlovat a pak... Co si tam dáváš ty?
Ne. Hezky Vrbič. Ne. Vydej kabinka za mě, no. To už je skinem, že jo, jinak jsem prostě Dobrý, teďka náravně. už mám, takže Vrbič mě nepodkope. Takže jsem už okamžitě vyhrál hru. Kurva, Hej, jak Vrbič taktik, Vrbič taktik. Ty kámo, hej, ale vlastně nebavíš už Vrbič s tím spamováním. Tam si spamuješ, kámo. Kámo. A mě jenom... Jo, ale lidi, můj editor je největší bůh, jo? Prostě, kdybyste ho znali, tak poznáte, že prostě, to je prostě mega goat prostě, jo. Prostě, že bez něj prostě se ani nenapapáte prostě, že prostě... A teďka spočítej, kolikrát si řekl prostě, teda prostě. Hej, jako já mega souhlasím, Vrbičův editor je fakt Sigma. Je mega dobrý i ve Fortnite, skoro, že tady s náma nehraje. Ne, to by nás mega rozbil. Ej, mě se to laguje. Dobrý. A tvůj? Vidím na tebe. Čau. Čau, Bélo. Dělej tohle pryč. Kam to je fight století? Nevím. Ne, kámo, kdo teďka vyhraje, to končím. Co? No. To bych chtěl. Ty, kámo, počkej, já mám lagy, počkej. Dobrý. Já jsem si přesedl. Fejkoval. Hej, já to Hej, fejkoval. kámo, vlastně to fejkoval. Ne, ale fakt, kámo, já jsem nemohl hejbat na chvilku. Že čauto lidi, tohleto divnýho videa je konec a prostě bohužel jsme to zkrátili, protože je docela dost hodně hodin a musím jít spinkat, takže prostě vyhrál MG Roman. Zatleskáme. Počkej, tleskáme Děkuju. Takže chtěl bych říct, že Vrbič byl dobrý protihráč a to by moc ne, ale Hej, to nebylo hezký. Vylacký vyhrát. Tak jo, takže čaute lidi! Takže zdarec! Užijte si Vánoce, lidičky.